za roku, ani to nechci říkat, to je to strašný, z roku 92. A tam je věc, která se jmenuje Už nejseň. Takže ještě jednou věc. Už nejseň. Kdyby to bylo v Praze, v Plzni, v Ostravě, to bych pochopil. Ale tady, na Brněnsku, to nebylo nic moc, takže to zkusíme ještě jednou za naposledy. Už nejseň! Yeah.
mi nevo tu laž. Aj ťao, tu si vrnom záž. Ovo čo čo ja, nevo nie. Zdravu soli, nevo ti. Jelikož jsem v Mačko, jistě podlapují kozy, to znamená, že je tady poslední věc dnešního večera od nás. Samozřejmě po nás ještě hraje jedna kapela, takže se tady můžeme společně opíjet u kterýhokoliv stánku. Ale potkáme se u našeho stánku tam vlevo. Máme si ponačka a podobně. Já si myslím, že se tuší a patří poděkovat pořadatelům tyhle akce, což je Ivoš, Jirka a spol, já nevím přesně všechny jména, já si myslím, že si zasloužil takový potlesk. Stavíme na to! Chtěl bych poděkovat klasickým osvětlovačům, zvukařům, ale především vám za skvělou, ale kurva skvělou atmosféru. Děkujeme moc. Já jsem se rozhodl, že teď si společně užijem poslední píze dnešního večera. A pak se požerem. Já jsem strašně zdravý, jak jste si ušetřili nějakou tu sílu a jak jste tady dobrý. To se zvědavý. Come on, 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 come on